Kdo mi volá? No, trefí. To je můj. Tref mě, Honzo. A je v karate to co? No, tref mě. Tref mě. Tref mě. Kryty máš, do krytu. Tak, je tu mám já. A tref mě. Tref mě. Tref mě. Tref mě. Co to je? No, tref mě. Tref, no. Tref mě, Honzo. Tref mě. Tref mě. Pojď domů. Tref, no. Tref mě. Proč mě netrefíš? Pojď domů. No, tref mě. Minuta. Jo. Tref mě. Tref mě, Honzo. Tref mě. No tref mě. Pojď do mě. Pojď do mě. No, tref mě. Tref mě. No, no. No. Tref mě. Tref mě. Kolik je? Skoro 2 minuty za 5 sekund. Jo. Řeknu. Tref mě, Honzo. Pojď do mě. 2 minuty. Pojď. Tref mě, zkus mě trefit. Zkus mě trefit, no. Zkus mě trefit. Dobré, stopni.